Na hranicích s Rakouskem a Lednicko-Valtickým areálem leží malá malebná vesnička Úvaly u Valtic. Přesně ve středu této obce se na kopečku tyčí krásný kostelík svatého Stanislava Kostky. Původní kaple ze 40. let byla znovu opravena a vysvěcena roku 1993. Od té doby se do tohoto svatostánku bohužel dále neinvestovalo. To ale hodlá změnit ředitel Lednicko-Valtického hudebního festivalu Jiří Partyka. Ten pro záchranu kostela uspořádal adventní koncert s dobrovolným vstupným. Koncert, který měl upozornit na špatný stav tohoto kostela, zvláště po posledním krupobytím, kdy vlastně kostel i z té druhé strany, z exteriéru, není v dobrém stavu, takže snad tato akce pomůže. Teď už nepomůžou ta rakouská strana, která to v 93. i díky těm lidem, kteří tady v minulosti bydleli, kteří to opravili, tak po těch 30 letech už asi to bude na nás, abychom tomuto dobrému účelu dali sílu a doufejme, že to dopadne dobře. Já udělám maximum, aby se tento krásný kostel opravil. Jak vidíte, interiér vypadá docela dobře, ale ono časem, když už začíná do té střechy téct, tak nechci, aby tady kapalo. Jiří se do Úval s celou svou rodinou přestěhoval přednedávnem. Tak si vesničku oblíbil, že mu opravdu záleží na opravě tohoto kostela. Má velké plány v kostele pořádat různé koncerty. Prvním takovým testem byl právě tento koncert. Kromě Jiřího Partyky, který programem provázel svým milým slovem a krásnou hrou na housle, zde ještě vystoupil kdo a jaké skladby dnes zazněly? Vystupoval můj kolega z Akademie muzických umění, Martin Fila, a solistka symfonického orchestru z Hodonína Jindřiška Goldmanova. A posluchači si mohli vyslechnout v této adventní atmosféře díla vrcholného baroka jako Antonio Vivaldi, Johann Sebastian Bach, no a další. Dokonce jsme se dostali od Jana Bendy až k romantismu, takže i Tichá noc potom vlastně snad na závěr toho večera posluchače potěšila. Celá vesnice má stálých občanů 150 a při ohlédnutí v kostele to vypadalo, že opravdu jsou zde všichni obyvatelé. Mě samotného to překvapilo a jsem rád, že bylo plno a samozřejmě patří poděkování panu faráři Karlu Janouškovi, který tyto krásné prostory pro tuto akci nám zapůjčil. Vánoční atmosféra se nesla celým koncertem. Návštěvníci nasáli opravdu ducha Vánoc. Kasička na opravu kostela se naplnila a Jiří s panem farářem a občany Úval doufají, že dobrá věc se podaří a že kapat bude v kostele už jen štěstí. V případě, že byste chtěli přispět na opravu kostela, můžete tak učinit na účet farnosti Valtice. Chtěl bych popřát samozřejmě všem, nejenom dnes, jak jsem přál lidem z Úval a Valtic, tak chtěl bych popřát všem krásné Vánoce, ať se mají hezky, ať spočinou a těším se na ně v roce 2023, kdy bude Lednicko-Valtický hudební festival opět na podzim v podobném termínu a můžou se těšit, bude to úžasné.